Je to vlastně takový klasický námět. Člověk bloudí labyrintem světa a málo kdy najde jeho střed. Který se skládá naše tváře na zrcadlovém nádraží. Tu lásce v zrcadlovém sále, který náš příběh odráží, který rozkládá naše tváře na zrcadlovém nádraží. Na tisíc střepů rozbitou mám tvář, na tisíc střepů rozbitou mám tvář, na tisíc střepů rozbitou mám tvář. Miláčku, jak ji pozbíráš, duše má, jak ji pozbíráš. Tu lásce v zrcadlové síň, kde v otázce je odpověď, kde tu na světla snu a mlhy vede nás za čas právě teď. Kde v otázce je odpověď, kde tu na světla snu a mlhy vede nás za čas právě teď. Na tisíc střepů rozbitou mám tvář, na tisíc střepů rozbitou mám tvář, na tisíc střepů rozbitou mám tvář. Miláčku, jak ji pozbíráš, duše má, jak ji pozbíráš. Miláčku, jak ji pozbíráš.